No, tak za mě zápas od začátku jsme vstoupili dobře výjimečně. Vedli jsme snad 1-0, ale potom se nám z toho vytratila trošku, já nevím, přesnost. A vlastně Děčín potom měl větší zápal do té brány, no. Proměnili nějaký breaky, to se nám vůbec nedařilo. A potom ve třetí třetině už jsme jenom doháněli a Děčín kvalitně bránil, jako to velký kredit jim. My jsme se tam vůbec nemohli dostat, a když už jsme se tam dostali, tak jsme ztroskotali na kvalitním golmanovi. Takže tady jako vyhrála pevnější obrana, si myslím. No. Pro nás určitě je těžký zápas s kvalitním soupeřem. Už jsem takové zápasy vyhrává, což se dneska ukázalo. Určitě první třetina byla od nás nervózní. Jo, soupeř nás vlítnul, ale my jsme měli pevnou obranu, skvělýho golmana Lukyho za náma, takže kluci dali bohužel naštěstí jenom dva góly. Už jsme skvěle blokovali a vyhrála prostě pevnější obrana. No.